Konkrétním kusem F-moll op. 113 pro klarinet, basový roh a klavír Felixe Mendelssohna v úpravě pro dva klarinety končí dnešní studio live z Ostravy. Hráli klarinetisté Daniel a Jitka Svobodovi, klavírní spolupráci měl na starosti Lukáš Michel. Za vystoupení a myslím výbornou kondici v dnešním přímém přenosu pro Český rozhlas 3 stanici Vltava děkuji dále hoboistce Denise Gronkové, tubistovi Jiřímu Králi, sopranistce Veronice Holbové a cymbalistovi Danielu Skálovi. Na přenosu dále spolupracovali mistr zvuku Lubomír Vírek. Technicky přenos zabezpečil Aleš Dluhý. Do produkce děkuji Haně Antoniazi. Ze studia 1 Českého rozhlasu Ostrava v pořadu Studio Live vám dobrou noc přeje za všechny účinkující i návštěvníky Renáta Stisarová. Vážení a milí, na stanici Český rozhlas 3 Vltava nastal středeční večerní čas radiodokumentu. Dnes uslyšíte pořad Milana Hanuše Život jako manek.